Jsme ve Skaláku, jsme v oblasti Maják a lezli jsme na bránu cestu Západní Letci. Dneska je vlastně ta cesta psaná za 8. Jako. Zase jako když to srovnám tady jako s těma cestama okolo, tak by to tak asi jako mohlo být. Sedí to na tom prvním konci určitě třeba, jo, jako nechci se bavit o tom, že to je lehčí nebo těžší 8. Oni to dělali v době, kdy 7C bylo nejvíc. Ani nevím, za kolik to dali. Já mám pocit, že v hnědým průvodci to je Bčko. Tím, že budeme dobírat, tak toho není potřeba tolik. A hlavně toho tam ani moc nejde, takže to je vždycky jednodušší. To je cesta, která patří do takový, my tomu tady místní říkáme západní trilogie, což jsou Západní Letci, Západní Pilíř a Západní Sokolík. Ta cesta Západní Letci je z nich nejmladší a je to taková ta cesta, kde nestačí jenom ta hrubá síla, musíš tam být trošku nad věcí, takže pro mě parádní plusový body, prostě nemělo by se tam padat. Je to zase ta cesta s takovým tím jiným nádechem, není to sice nějaký jaký číslo, ale na tom ostrým prvním konci si tam zalezeš celkem slušně. Nástup je shodnej se Západním Sokolíkem. Potřebuješ se dostat na balkónek pod takový výrazný kout. Varianty tam jsou dvě. Je to asi jedno, zprava takovým koutkem je to lehčí, nebo tam je taková širší spára, ale jsou to prostě 4 tempa, dá se to vzít na Sokolíka, dostaneš se na balkónek, nakročíš do toho kouta, který je totožný s tím Sokolíkem, jde tam jedna tenká smyčka někde tak v půlce a dorazíš vlastně do odbočky, z kterého místa pak traverzuješ doleva ke kruhu, tam jde úplně dělouzel, prostě řeknu od plochý smyčky přes Lanovici, X jako prostě stanoviště jako kruh. No a odtamtud doleva prostě k tomu kruhu opatrně. No, tohle je ten hrot, ale říkám, nikdy teda jako nepřišlo, že by tady nějaká smyčka byla nějaká excelentní. Ten hrot z mýho pohledu, jako co se říká, že jde smyčka, tak z mýho pohledu to není smyčka, nejde a hlavně si ji člověk jako nadzvedne, vyhodí, prostě je dobrý se tím asi nezatěžovat, být v klidu, prostě zas by se tam motala na to, že tam člověk stoupe, když je to takový, stoupneš si na ní, spíš bej v klidu, cvaknout ten kruh. Tam je dobrý dobrát, jako určitě i jako pro druholezce, že mu člověk poradí. Samozřejmě dá se to dneska, když je člověk jako vybavený, že si to dobře prodlouží, jak ten úzel, tak ten kruh, tak dá se to vylíst jako v kuse, ale dobrý je tam dobrát. Padá to jednodušejc, víš, ten spodek, když na to člověk kouká. Je to dřina, no, přesně, no. To prostě zvládneš, ale teď si tam vyměň tu ruku a normálně se tam natáhneš a klidně se tam tak jako houpni, to je ono. A natahuj, a je to fakt madlo. Tam, to je ono, no vidíš. A vedle se vejde druhá ruka, úplně v pohodě. Paráda. Vpravo nahoře pak je velký chyb. Takový ten volomený, jo. Tak jo. Tak jo. Pěkný zvuk. No a pak prostě pěkná pevná stěnka ke druhému, to je v pohodě a ještě od druhého je takový úkrok do těch sokolíčků doleva, kde nejsou ze začátku moc nohy, tak tam je potřeba jako zabrat
pak už to je furt lepší, překlopí se to do položené hrany, kde už odpočineš a pak už je to zajištěná, řeknu 6 až nahoru po hraně. Tak je to taková cesta, opravdu tady řeknu jedna z nejhezčích osmiček v majáku, to rozhodně jo. A když sem prostě právě přijede někdo jednou za čas, nějaký kámoš a chce si něco vylízt, tak prostě vemeš ho na to pěkný, že jo. To je jako když bys byl, já nevím, v Labáku, tak ho vemeš na jeptišku nebo na gilotínu, že jo, na hranu a něco takového. Ale moc se to neleze, vlastně nahoře jsme koukali do knížky, tak poslední přelez letos byl před 2 měsícema. Takže zase takových, jako, že by na to byly fronty za rok, že by se to jako lezlo, jako se leze třeba lengáčka, tak to určitě ne. Jako to, tak prostě, že jo, pár přelezů to do roka má, to určitě, ale o to je to pro mě parádnější. Není pro každýho. O to je to hezčí. Tak to můžeš zrušit! V tomhletom projektu, když se to dělalo, tak jsou tuším asi 4 jména. Já vzpomínám, že tam je určitě, myslím, že Šnábl, myslím si, že Cikán, Standa Lukavský, ale určitě jako ten hlavní motor byl vlastně Venca Chubu, který to určitě jako vymyslel a bylo to jako jeho dítě, si myslím, tahle cesta. S Vencou já jsem ještě měl štěstí se potkat. Vence tady má spoustu jako pěkných cest, i jako těžkých samozřejmě. Já jako na naši rodinu se to vztahuje tak, že vlastně vyhrál nad mým tátou prvopřelez sarkofága v Dračkách asi o 14 dní, kdy tatík do toho nastupoval z jedné strany a Venca z druhé a Venca zvítězil. A Venca lezl dobře, dělal takový jako cesty, který tak jako echtovně prostě i jako odvážný, těžký. Ke konci vlastně pak se přesunul na Kozlov a tam jako ještě jako řeknu jako docela v pokročilém věku jako docela zajímavý pro výstupy. No. Já jsem prostě z Turnova, že jo. A kdybych byl z Děčína, tak mě skalák nic neříká. A lezu v Labáku a bude mi nejmilejší Labák. Mně je nejmilejší skalák, protože jsem tady vyrost. Lezu tady do dneška, vlastně tady bydlím. Zrovna takový má pocity někdo, kdo prostě vyrůstá v Adržbachu. A je tam celý život, že jo. Prostě jsme klikaři, to si musíme přiznat. Jako jo. Někdo jo, prostě z Prahy nebo z Brna nebo z Ostravy, jako moje spolujeskyně. A má to prostě na ty pískovce daleko a jezdí někam, kde pak třeba časem si vybere nějakou oblast, která mu přilne nejvíc a ta se stane jeho domovinou. Že? Nám ty domoviny byly vlastně jakoby nějak jako přisouzený, ale jako já si nestěžuju, já jsem rád, jako, že jsem ve Skaláku. Takže prostě to takhle vyšlo a jako nevadí mi to. A možná, že tím pak, jak člověk tady leze prostě, to, že se ti to zalíbí, to se ti zalíbí, ale naučíš se na tom líst. Naučíš se na tom materiálu líst prostě. Tady to vypadá, jaký jsem spárař, ale tam je chyt. Jasně, když sem přijede jednou někdo za čas nebo vůbec poprvé, tak je z toho vykulený. To chápu. Ale prostě, když pak tady lezeš leta, tak ti to nepřijde prostě. Naopak ti kolikrát přijde, jaký tady jsou pevné stěny. Což třeba jako cesta západní Leci z místního pohledu jako je to dobrý materiál. Prostě dole v koutě, v traverzu, ke druhému, na druhým, nahoře ještě furt standard, jako nic, že bych řekl osolenýho, rozsypanýho. Pěkný materiál, na místní poměry určitě. No hele, komu bych ji doporučil? K takový cestě prostě musíš nějak jako dozrát, no. Tak jako prostě musíš odhadnout jako svoje síly a schopnosti, že jo. Určitě to není pro někoho, kdo přijede, byť byle řeknu v Labáku 9, tak jako
je dobrý si na ten materiál zvyknout, jak to solí, mohlo by ho to zaskočit, jako určitě na to silově bude mít převahu, to o tom žádná, ale ten materiál je tady prostě jiný, no. A je to bez mága. Když vím, jak ten člověk leze, tak mu to doporučím. Když vím, jak leze, tak mu naopak řeknu, tohle ještě ne. Tak já se pokusím takhle to hodit tam před tebe, jo? Tam, no. Měli jsme jedny boty, tyjo, to se mi snad za lezeckou kariéru stalo poprvé v životě. Že ona někde vytrousila nebo zapomněla boty v labáku, nebo kde říkala. A tak jsme vybrali vlastně nejmenší boty, které tady byly k dispozici a to byly ty moje. Takže jsme se vždycky, vlastně, když já jsem dolez, tak jsem se zul a zase jsem boty posílal, pak jsem zase obouval, zase posílal, tak to bylo takový jako zpestření. Ale dobrý, nakonec dobrý. Jako.